Jak a kdy provádět rozvody elektroinstalací v sádrokartonových příčkách? Jak postupovat v případě, že potřebujete v profilech zvětšit instalační otvory? A jaká pravidla u dodatečných otvorů musíme dodržet? Tyto a mnoho dalších informací se dozvíte ve videu. Užijte si ho až do konce. Příjemné sledování přeje Pavel Tesárek. Minule jsme Alenin byt navštívili při montáži ocelových profilů a zaklápění sádrokartonových desek z jedné strany. Dnes by se za těmito dveřmi měly provádět rozvody elektroinstalace, vody a odpadů. Pojďte se mnou podívat. Alena má postaveny všechny příčky i stropní podhledy ze sádrokartonu Rigips. Kabelové rozvody elektroinstalace budou umístěny v dutině příček a nebude nutné sekat žádné drážky do nosných stěn panelového bytu. Technického specialisty Roberta Hoška ze společnosti Rigips jsme se zeptali, kdy je ideální čas provádět rozvody elektřiny. Tady stojíme zrovna u příčky, která je přesně v té montážní fázi, kdy s těma rozvodama můžu začít. To znamená, mám postavený profily, mám přišroubovanou desku z jedné strany a to je přesně ten okamžik, kdy vlastně v té dutině, která vzniká v úrovni těch profilů, můžu tahnout, co mě napadne. Při stavbě profilů je důležité ukládat všechny profily stejným směrem a dodržet umístění tzv. H prolisů. H prolisy jsou v ocelových sádrokartonových profilech Rigips připraveny právě pro rozvody elektroinstalace. Pokud budete při své stavbě či rekonstrukci potřebovat vytvořit v profilech větší otvory, než nabízejí připravené H prolisy, je nutné při vytváření dalších otvorů dodržet následující pravidla. Je předepsáno, že ten otvor nesmí být širší, než je o 10 mm menší rozměr, než kolik je ta dutina. To znamená, když je to 50 profil, můžu udělat šířku otvoru 40 do 75, 65 do 100, 90 mm široký a výška toho otvoru je dvojnásobek šířky. To znamená, prakticky můžu si tady udělat obdelníček a tím obdelníčkem můžu táhnout, co mě napadne. Těch obdelníčků můžu umístit do toho profilu několik, akorát musím mezi nima vynechat jistý kus toho profilu celý, aby ta příčka nebyla oslabena. Svislá vzdálenost, kterou je třeba vynechat mezi dodatečně vytvořenými otvory v ocelových profilech, odpovídá dvojnásobku výšky vytvořeného otvoru. Otvory pro krabičky, zásuvek a vypínačů provádíme do sádrokartonu například vrtačkou se speciální frézou. Následně do vytvořeného otvoru osadíme krabičku, která musí být také určena pro aplikaci do sádrokartonové stěny. Existují krabičky, které se hodí pro sádrokarton. Jsou to jiné krabičky než do normální zednické konstrukce. Jsou to krabičky, které mají takové dva šroubky s křídelkama, za který potom ta krabička v té desce drží. U provádění rozvodu vody a zejména odpadů potřebujeme zpravidla umístit do stěny potrubí větších průměrů. Existují pro tyto účely nějaké širší ocelové sádrokartonové profily? Můžou se použít širší profily. Existuje profil CV150, kam se vlastně de facto vejdu i s kanalizační trubkou, tou 110 PVCčkem. Ale není to úplně běžný používat tenhle ten maximálně široký profil. Spíš v případě, že potřebuju buď to celou zónu té příčky pro instalace, anebo více trubek, větší rozměry, tak je lepší zdvojit konstrukci a prakticky rozestoupit tu konstrukci, abych vytvořil vlastně tu zónu, kde pak můžu víc ty instalace. Tomu se říká instalační příčka. To znamená zdvojená konstrukce. Na jedné konstrukci je jedno opláštění, na druhé konstrukci je druhé opláštění a uprostřed mezi těma profilama mi vzniká škvíra, zóna, prostor, kudy můžu víc to vedení. Jakmile provedli elektrikáři a instalatéři v Alenině bytě potřebné rozvody, pustila se Alena do vkládání minerální vaty Isover do příček, aby mohli sádrokartonáři provést opláštění příčky i z druhé strany. Minerální vata vložená do příčky zajistí celé konstrukci lepší akustické vlastnosti a přitom vás v takovémto bytě přijde na pouhých pár 100 korun. Investice do lepší akustiky se tak rozhodně vyplatí.
Až se za Alenou pojedeme podívat příště, bude zde probíhat již tmelení sádrokartonu, a to konkrétně tmelení bez broušení. Pokud chcete vidět, jak takové tmelení probíhá, sledujte naše další videa. Mějte se pěkně a ať se vám daří.